Máme tady další díl Fantaruku. Stejně jako na začátku minulého dílu se i dneska zbaběle schováváme. Ale jak už jsem říkal, čas na hrdinské činy nastane, až se dostaneme z těch zatracených kosmických lodí. Pobíhá nám tady takový ten velmi výkonný a velmi bystrý klon. Jak mu říkáme, kloní scout, nebo scoutoklon. A my se musíme dostat vlastně chodbou. Tady takhle doprava. Protože... ale já fakt mám jako takový tušení, že bych tady měl ještě chvilinku zůstat stát. Protože máme v inventáři takovou perfektní věc, a tou je ruka hlavního doktora. Doktorova ruka. Seward Hand of the High Grade Medical Staff Member. Prostě nějaká urvaná ruka Medical Staff, prostě nějakého doktora. A tu musíme použít, abychom je přiložili takhle k tomu snímači ruky a on nás to pustí potom tam, kam potřebujeme. Nicméně musím teda říct, že... jo, to je on. Budeme dělat, že tu nejsme. A on projde kolem. Běž. Nezastavuj se vůbec. Žádný podezření. Běž. Prostě chce, aby si šel. Jako nevím, jestli dělám dobře, ale jdu. Já už tady prostě nechci stát. Tak. Nevím, jak to vypadá tady. Jestli je tady úplně bezpečný, nebo není. Vypadá to, tady to bylo čistý předtím, tak... tady máme tak, když tak se kam schovat, tak to je fajn. Začínám zase tady trošku pumpovat adrenalin, tak já si šlehnu protidávku. Kolik jich máme teďka? No tak. Dvě nám zbývají, OK. Přijde mi, že to opravdu funguje jako mnohem rychleji. Super, tak dostáváme se dál. A frčíme do administrační sekce. Nebo do Officers Quarters, nebo někam prostě. Nevím. Jako správný výtah v hororové hře by se nám měl zaseknout někde, co? Vypadá to, že se nám nic nezasekne, to je fajné. Tak, vběhneme něčemu do náruče, nevběhneme, vypadá to tím, co v pohodě. Co tady, něco dobrýho, něco zlýho, nikde nic. To neotevřem, což není úplně dobrý. Protože to znamená, že se nemáme kam schovat. Ale okej, tak pokračujem dál. Tady máme další průchod. Průduch. Scanning initiated. Overall infection. 60%. 60%. Risk of body failure. Prdio. Je to horší a horší s námi, tak mezi námi. Na začátku bylo 30%, pokud se nepletu v tom prvním, na tom prvním skenu, který jsme procházeli. A říká nám to, že nám může selhat tělo. Že se z nás stane taky ten klon odporný. Zlej, bezmozkový. Tak, super. Pokračujeme kousíček dál. Jo. To jsou tady tělnosti tupí, kteří nejsou tak obtížní na překonání. Ale rozhodně bych nikoho nepodceňoval. A jo. Už vím, kde jsme. My jsme zpátky v té administrační sekci. Jak se sem dostali? Oni tady nebyli přece. A pokud to všechno dobře půjde, tak bychom tamhle tudy se měli dostat tam do té velké kanceláře, kde jsme tolikrát zemřeli. Ouk. Hej, tyjo, to tady nebylo. Ne. Už někam pryč. Tak, přesně tam. To tady nebylo předtím. Co se to stalo? Tak, tam jsme sebrali tu kartu. No. Jo. Dobře, tak tady se to hodně změnilo. Něco se mezi tím stalo. Asi jak jsme zrušili ten lockdown, tak se dostali všude možně tady těhle
Tak z toho nemám úplně radost, teda musím říct. Vůbec z toho nemám radost, ale ani trošku. Tyjo. OK. Nevím, jestli se jim můžeme schovat na to stejné místo. No ty vádo. Mně se tady vůbec nelíbí. Já to zkusím vzít tady tudy teďka. To třeba bude bezpečnější. Nejsem si jistý. No a už je mi jasný, proč tady bylo tolik různých jako... Ty krása, my tady umřeme zase. Proč tady bylo tolik stolečků a takových těch různých, ale tady je tady něčí říkat schovek, protože to bylo všechno připravené na tuhle tu akci, tyjo. Bychom mohli projít mezi něma. OK, dobrý. Tak, so far so good. Ono to tady nejde. tak to je zlý, to je zlý. Dobře, tak pokus číslo 2. Já totiž nevím, jako, co si k ním tady můžu dovolit, jo. Je pravda, že ještě žádný z nich mě jakoby nezranil, nebo na mě neútočil. Vždycky jsem se kolem nich proplížil. A zdá se, že když se jako krčím, tak že by to teoreticky mohlo fungovat. Tak já to prostě zkusím se prokrčit tady kolem nich, uvidíme. Uvidíme, jestli na ně narazíme nebo nenarazíme. Dobrý. Ho. OK. Tak už zase si musím píchnout injekci, když jsem si píchal před chvilinkou. Podle mě to je fakt odvislý od toho postupu. Že jak rychle postupujete, tak rychle vám postupuje ta infekce. Tak teďka ještě přemýšlím. Jo, dobře. Jako snadu dobře, snadu správně. Tady je všude plno. Nás nevidí, blížíme se kolem. Co to bylo? Jdeš pryč. A s trochu štěstí to je tady otevřený teďka. Aha, otevřený to není, ale máme ruku. Wow, nice. Tak jo. Dobrý, já jsem takhle vběhnu. Šlehnu si. A půjdem pomalinku tady sem. Tak už to je právě moc pěkně, tyjo. Jako čistý, udržovaný. Není, co nás tady čeká. Šanony, tyjo. Mohli bychom se napít, kdybychom měli řízení, ale řízení všichni nemáme. Šef, medical officer. Executive officer. Tak. Tady jsou všude samý hlavouni, tyjo. Kapitán. Zkusíme kapitánovu, tady už nám to nic neřekne, OK. Kapitánovi ubikace. Tady to je náš stůl, pravděpodobně zřejmě. Máme tady něco dobrýho schovaného, já nevím, zákusek nebo... Mentosky. Ne, nikdo. Everyday H plus Heroes. Je propaganda, propaganda musí být. Bez propagandy to není ono. Tady to vypadá trošku víc zdevastovaně. Tady jsem asi spával, co? Tady to je moje soukromá pracovna. Ou, Fantaru. Tady kresba naší dcery, očividně. Hračka naší dcery, to je neutěšený, to je neutěšený. Ok, tady je nějaký notebook, nebo co? A nefunguje. A tady jsou nějaký lístky. Co to je? Tě sebrat. Jo, takhle. Wow. Important figures.
Ok, tak tady to vypadá, že kult Fantaruku nemá žádnou hierarchii. Je to zajímavý. Nevím, jestli je to důležitý, ale je to zajímavý. Places of worship. Tak to vypadá, že se modlili v té jeskyni v Džáře v Egyptě. Ok. Ok, takže tady to vypadá, že já vám to budu stříhat vždycky, aby to nebylo dlouhý ten díl, tak vám to vždycky stříhnu příště, co chcete. Tak to vypadá, že to nějakým způsobem léčili ohněm ty kultisti, ten virus. Ne, to vlastně tam něco bliká, ale nebliká. Takže symbolika vychází zřejmě ze symbolu boha Seta, egyptský bůh. OK, dobrý. To nám asi nic moc novýho neřeklo, ale je to lepší, než kdybychom neviděli nic. Tak, teďka půjdeme tady sem. Tak, so far so good. Zkusíme tady hlavního medika. Nevím, jak moc se mám bát tady v tom místě, vypadá to, že to je zatím docela v pohodě. Spíš on taky jako schraňování informací. Mozeček, tyjo. Hej, ono to má nohy? Wow, tak to asi tam to, co bylo v těch trubkách, tak to byl mozek s nožičkama. OK. To je dobrý vidět. Tady, černý pytel. Jo, tady asi náš hlavní medic spal. Nejspíš náš kámoš to. Pravděpodobně jsme si s ním povídali. Dobře, tak u hlavního medika taky nic zajímavého. Tak to vezmeme tady Executive Officer, tyjo, CEO. To byl velký boss. Wow, ten má dokonce knihovnu. Čepici, má tady svou kapitánskou čepici. Nebyl to kapitán, ale má tady čepici. Tak, tady nějaký další info. Aha, proč by doktor nechával ty boxy s masem v úzovkách, s těma plnama ve svý kanceláři. Research? Mission? Jo, to už jsme viděli. Před dvěma díly. OK, dobrý, tak jsme tady. A co máme udělat? Jako našli jsme doktora. Vrátili jsme se tady do těla z těch obytných. Jo, moment. Jo, tady jsme byli vlastně. A jo. Tady je ten box s tím klonem. Ale co nám to říká? Neříká nám to nic. Víte, ale jsem lehce zmatený. Měli něco tady najít ještě. To je jenom světlo, co nám nic nepřinese. Tady taky nic. Lampička nic. Začíná zase brát tady. Wow. A pozor. Co jsme zapomněli? Maso je nestabilní. Potřebuji si přečíst Markinsonův výzkum. Vyměňte roztok v testovacích boxech s masem v řadách 4 a 9. OK, dobře, tak jako jo, tomu rozumím. To udělat mohli, ale nic nám to opět nepřináší. Tak co, ještě jakože se k sobě podíváme? Tady nic. Tady se nám tak jako nic nenabízí k sebrátí.
56, tak jo, nebudem to dráždit. Jo, nějaké rituály. To se brát nemůžem. Nějaký tajný tlačítko pod stolem, nad stolem, vedle stolu. Ne, ne. Tady taky nic, tak ještě jednou to zkusíme tady sem. Tam je to zavřený, tady se nedostane nikam. Bůh, jestli to jsou vůbec dveře. Pozor, tady něco. Myšlenky. To jsou jenom nějaký myšlenky našeho kapitána ohledně toho kultu. No, to si úplně moc zajímat nemusí. Tady ještě něco. No tak. Já to už jsme viděli. Co? Tady taky nic tajného na zmáčknutí. A tam je nějaká záložka, co? Se mi asi moc dá. Sebrat to nemůžeme. Aby vás tady zase nevytrvala nějaká drobnost, kterou přehlížíme. Tak jo, oficiálně hlásím, že jsem ztracený. To jsme jako udělali. Vrátili jsme se do důstojnických ubikací. Já pořád říkám, to jsou naše ubikace jako naše kapitánský, teda my nejsme kapitán. Ok, není tady ještě někde nějaká další cesta, kudy se vydat? Officer's Quarters. Status unlocked. Možná. Jestli my nemáme vkročit nikam sem tady jako dovnitř. Co? Kantýna. No, jak se tam mám dostat, ty? Tady žádný skener není. Jediný skener byl tady. Scan to access. Officer's quarters. Někde jako tady za rohem něco? Asi ne. No, tak ještě jako jedna možnost, že se máme dostat někam tady sem. Otevřít si od někud jinut. Co si o tom myslíte? Je to dobrý nápad, je to špatný nápad, nebo jaký je to nápad? Protože vím, že tady byly vlastně nějaký jakoby dveře, které chtěli Biomed 2. Který chtěli kapitánův Captain's Access Data. Jakoby kapitánovo oprávnění nejspíš, nebo něco na ten způsob. Hejku cíle jsem už jako fakt opravdu ztracen. OK, dobře. Já si zkusím najít někde nějakou nápovědu. Tady takhle nebloudím úplně zbytečně. A až to zjistím, tak se vám opět přihlásím. Pro tuhle tu chvíli se s vámi loučím. Pokud se vám to líbilo, tak znáte to, můžete, nemusíte. Mně to rozhodně pomůže. Každopádně, mějte se fajn, hrajte a uvidíme se příště. Zatím, čau!